Také jíte rádi česká jablka? Bohužel nemáme dobré zprávy. Podle toho, k čemu jsou nuceni ovocnáři, to vypadá, že se blíží jejich konec. Ano, ve velkém likvidují své sady. A proč? No, pěstovat jablka se jim nevyplácí. Prodělávají i přes 4 koruny na kile. Malý nakladač vytrhává stromky i z kořeny ze země jeden za druhým. Rozhodně to není kvůli jejich stáří nebo chorobě. Rozkaz dělal jasně, zničí stromky i s kořenem, jo, jde to, některý jdou pěkně, některý nejdou, jo, ale udělám jakoby docela dost, no, třeba těch 200-300 stromků jakoby během hodiny. Když jsou ještě produkční, tady se nacházíme kolem 15-leté výsadby sadu, která by mohla minimálně 5 roku ještě plodit. Tento sad se od horní hranice až po tu spodní celý zlikviduje. Vyklučené stromy se i hned dávají do štěpkovače, protože na nic jiného než na biomasu už se nevyužijí. No tak tento pohled, co tady vidíme za námi, je pro mě teda velmi, velmi smutný, žalostný ještě jako pro ovocnáře. Odhadujeme, že tuto zimu z naší krajiny zmizí 10% ovocných sadů, což je vyjádření zhruba 1000 až 1500 hektarů. Ze 180 hektarů plochy, co jsme tady měli, snižujeme postupně a možná skončíme okolo 70 hektarů. Současný jarní toto období likvidujeme 40 hektarů plodných ploch. Místo nich budou pole. Sadařům se totiž nevyplatí jablka pěstovat. Náklady jim prý od loňského jara zdražily o zhruba 3 koruny na kilogram. Loni na podzim byl na českém ovocném trhu i kvůli dovozu velký přetlak a proto se část ovoce dosud neprodala. Českých jablek tak ale zatím je a v nejbližších letech bude dostatek. Řešení krize ovocnářů je podle jejich šéfa na obchodních řetězcích. Musí zvýšit výkupní ceny. Když ekonomická situace opět zlepší, tak po polních pracích se na tuto plochu budou moci zase ovocné stromy vrátit. Ale kdy to bude, to zatím není jasné. Bohuslav Štěpánek, CNN Prima News.